Krásný dobrý den, vítám vás při sledování České tanky. Pokud vás to zajímá, tak v letošním roce je to díl s pořadovým číslem 100. A my nebudeme slavit nějakým večírkem nebo alkoholem, my budeme slavit hrou, kvalitní hrou a doufám skvělou zábavou pro vás, pro všechny, kteří se pravidelně díváte na Českou tajenku. Vítejte a ještě jednou děkujeme za přízeň. Pochopitelně musím přispěchat s informací, která se týká jackpotu, o kolik se bude hrát na konci. My jsme minule navyšovali, tak to číslo je teď v tomto okamžiku velmi důležité. Na konci hrajeme o 29 070 korun. Rád bych přivítal Michaelu. Dobrý den. Dobrý den. A vítám také Davida, který měl tak trochu štěstí, protože byl zde, dostal se do finále. Petra ho sice porazila, ale protože ona byla po třetí a naposledy, tak vy jste dostal šanci se vrátit. Vy jste tu šanci zvednul ze země a jste zde. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Představím jako první Míšu. Odkud jste? Jsem z malého městečka u Plzně v Šeruby. V Šeruby. Ano. Čemu se věnujete, když je dopoledne, to znamená ta doba, která je určená především pro pracovní činnost? Jelikož pracuji na směny, tak někdy spím. Jsem se zrovna netrefil. Zrovna u vás se netrefím. Na směny to zřejmě v nějakém velkém podniku, na kterém se něco vyrábí. Jo, v nemocnici. Vy jste sestřička. Ano. Je, tak o to víc vás zdravím. A děkuji. Vždycky, když tady mám sestřičku, říkám, velmi si vážím vaší těžké práce. Co rodina? Mám dvě děti, dvě holky, Sáru a Viktorku, jednoho manžela. Hodnýho? Jak kdy. Jak si? Asi jako každý chlap. Co vaše koníčky, jestli máte nějakou volnou chvilku? Děti, zvířata, teď je to práce na zahradě okolo domečku, když jsme se nastěhovali, postavili, takže čerstvě teďko. A jinak ráda skládám takový ty kamínkový mozaiky, pucle, společenské hry, sport. Kamínkové mozaiky to skládáte někomu na chodníku nebo doma jenom ne, na stole? Ne, doma různý motivy, třeba teď si skládám fotku dětí, pak si to člověk na zeď. Pověsí na zeď, to je hezká zábava. Pak jste zmínila zvířectvo. Co máte doma všechno? Dva pejsky, kocoura, morče, ježka. Ježka? Ano. Ten se vám nestratil v noci? Ne, my ho máme v boxu. Já jsem onehdá taky potkal ježka u sebe na zahradě a to bylo setkání. Ahoj ježku, ahoj. A pak zase někam odkráčela. Během pár vteřin byl pryč a vůbec jsem neviděl, kterou cestou šel. My máme jako domácího mazlíčka, ten venku v životě nebyl. No a jak se chová ježek? Tulí se někdy do klubíčka? Ten náš zrovna moc jako se chovat nechce, je to takový bojínek, no spíš. Bojínek, to jsou ježci všichni. Míšo, vítám vás v České tajence, děkuju. Dobrý den. Váš soupeř David už má něco za sebou odehráno, je to šikovný hráč, ale teď se vám ještě představí, tak odkud jste, co děláte, co rodina? Z obce Lašťany, kousíček za Olomoucí. Pracuji jako řidič tady v Praze. Co řídíte, malé nebo velké auto? Osobní. Osobní auto? Na velký bych si nevěřil asi. Koníčky, zahrada, rybaření, houbaření, pejsek, sport už pasivně. Co to bylo dřív aktivně, když říkáte teď už pasivně? Fotbal, ale hodně nízko. No ale zase hrál jste to srdcem, ne? Tak. No a to je to nejpodstatnější. Jedno, jestli hrajete okresní přebor nebo zrovna mistrovství světa, když tam je to sedíčko, tak určitě je to dobrý, ne? Pro pivo a pro párek, že jo? Ano, to je ta nejlepší motivace. Míšo, 100 bodů za písmeno, 800, abyste mohla hrát se samohláskami a 2000 je za uhodnutí tajenky. Pojďme na první dnešní téma, které zní klasikové o manželství. Míšo, poslouchejte. Co řekl Louis de Boissy, francouzský spisovatel? Prosím. No jako Nadia. P. Petr. K. Karel, V. Viktorka, E. Eva, A. Alena, O. Ota, J. Jana, D. Dana, I. Ivana, T. Tomáš, Ž. Žaneta, Y, R, Radek, Z, Zuzana, M, Marie, L, Lenka, S, Sára, ano. Ř, Řeřicha, Č, Čeněk. Chce hádat David? Míšo, co vy na to? Necháte si to, anebo necháte vyniknout a získat body soupeře?
Budu hádat. Dobře. Klasikové o manželství. Co řekl Louis de Boissy, francouzský spisovatel, právě o manželství? Horší jak předčasné manželství je opožděný rozvod. To je krutá pravda, a je to dobře. Tanku, získáváte. Klasikové o manželství podruhé. Co řekl o manželství Henry Louis Mencken, americký novinář a spisovatel? Davide, to je zadání pro vás. V jako Václav, N jako Naďa, S jako Standa, T jako Tomáš, P jako Pavel, M jako Marie, A jako Adam, E jako Emil, I jako Ivo, O jako Oto, R jako Rudolf. Budu hádat. Chce hádat Michaela. Davide, co vy na to? Víte nebo ne? Nebudete hádat. Už jste mi neodpověděl. Už jste mi neodpověděl. Do skončení zvukového limitu vždycky to opakuju. Klasikového manželství. Řekl bych, Míšo, že dost riskujete. Spousta polí tam není. Co řekl o manželství Henry Louis Mencken, americký novinář a spisovatel? Jsem na vás hodně zvědav. V sazce 6300 bodů. Jdeme na to. Opravdu šťastní lidé jsou vdané ženy a svobodní muži. Je to velká moudrost a vy jste to přečetla dobře. To znamená, že získáváte body. A tím pádem je za námi první hrací část, první čtyřminutovka dnešní z té české tajenky roku 2019. Davide, 2900 bodů zatím, Michaela 9800. Pojďme dál na další hrací část, na další čtyři soutěžní minuty. Další téma zní naprosto skvěle. Co máme nejraději? A ještě než přečtu to první zadání, tak se na to zeptám vás, Míšo. Co máte nejraději? Maso. Zeleninu. Dobře, vy to berete přes ten žaludek. Dobře, láska prochází také žaludkem. Davide, co vy máte nejraději? Pokud jídlo, tak řízek. No já jsem se nebavil o jídlo. A tak vy jste tam dal zase to jídlo. Víte, co já mám nejraději? Všechno. A hlavně českou tajenku, pochopitelně, zvláště to z té vydání letošního roku. Pojďme na to. Češi tvrdí, že milují lehká... No vidíte, vy jste dotrefila, jsme u jídla. Češi tvrdí, že milují lehká a zdravá jídla, ale jak ukázal průzkum, ve skutečnosti je to všechno úplně jinak. Davide, začínáte vy. V jako Václav, S jako Standa, T jako Tomáš, L jako Ludvík. Michaela. K Karel, P Petr, Davide, N jako Naďa, M jako Marie, E jako Emil, ano, A jako Alena, J jako Jindřich, Č jako Čeněk, I jako Ivana. Budu hádat. O... Chce hádat Michaela. Davide, co vy na to? Prosím, do skončení zvuku odpověď. Víte? Jo. Zase pozdě, už to přeskočilo. Davide, prosím, dřív odpovídat. Co máte nejraději? Češi tvrdí, že milují lehká a zdravá jídla, ale jak ukázal průzkum, ve skutečnosti je to úplně jinak. Michaela se přihlásila a chce číst tajinku. Pojďte do toho. K obědu si nejčastěji objednáme řízek, svíčkovou a smažák. Dobře jste to dala. Hezky. Vám to jde to hádání, neskutečně. Pojďme na to, na další téma, co máme nejraději. A jak jsou na tom s jídlem bratia zo Slovenska? Můžete hádat. E Eva. A Alena. O Ota. N Naďa. I Ivana. Jo Jana. Dobře. V Václav. C Cecilka. K Karel. L Lída. S Sára. P Petr.
M Michal. H Hana. Písmeno? T Tomáš. Ne, může David. U jako Uršula. Ano. Š jako Šárka. Budu jako... Chce hrát Michaela. Davide, opět jste tázán. Zkuste to stihnout. Já ho nechám si to. Necháte si to? No, výborně. Co máme nejraději? Jak jsou na tom sídlem naši bratia zo Slovenska? Tak pojďte na to. Nejvíce lákají halušky a guláš na mnoho způsobů. Naprosto přesně. Body jsou vaše. Získáváte je. Končí nám i tato, tedy druhá hrací část, v rámci které jsme tak trochu gastroputovali, protože to jídlo je opravdu skvělé. Mluvili jsme o tom, jak Češi mají rádi lehká, zdravá jídla, přitom jsou to ty smažáky, guláše, svíčkové, ale to jsou mezi námi ta nejlepší jídla. Já když přijdu do restaurace, tak si taky dám něco z tohohle segmentu. Davide, 6100 bodů ve druhé hrací části, Michale 6900. A teď celkově? David 9000 bodů, Michaela 16700. Vy jste přišla, viděla a rázem jste ve finále. Gratuluju vám. Děkuju. Teď už se můžeme koncentrovat na mezihru. Připraveno je celkem 5 polí, 3 ceny a také dvakrát nic. Jsou zde ručníky Beta značky Matějovský, roční předplatné časopisu Exkluziv a dárkové balení černého čaje od firmy Kika. Míšo. Dvojku. Dvojka. Ale ne. Davide, buďte úspěšnější. Trojku. Trojka. A vy máte roční předplatné. Jednička bylo co? Nic. Čtyřka balení čaje. Výborně. A pětka jsou ručníky. Kromě toho, že máte roční předplatné, tak máte ještě tuhle cenu útěchy. Je to předplatné na čtvrt roku časopisu Sedmička. Tady to je. Díky za hru a koukejte se za půl roku zastavit. Mějte se dobře, ať se vám daří. Naschledanou. Pokračujeme dál, první kolo za námi a já už se těším na dnešní druhé soutěžní kolo České tajenky. Česká tajenka nabízí další hrací část, jedná se o druhé soutěžní kolo. Představím další dva hráče a také připomenu ten dnešní jackpot, který nám díky minulému bankrotu v minulém díle tak trochu narostl. 29 tisíc a k tomu 70 korun. A když se sami podíváte na naše studio, tak to vypadá, že tady je nás o trochu víc, než je běžně zvykem. Dana jistě pochopila, že se dělám legraci, že zlehka vtipkuji. Mám na mysli váš požehnaný stav. Dobrý den, vítám vás v České tajence. Dobrý den. Když jste tady byla naposledy, tak jsme se o tom bavili. Jak to bylo? No, ptal jste se mě, jestli plánuju druhé tetování na ruku, že na první mám dceru. Ano. Tak jsem říkala, že uvidíme a že vám povím příště. Takže teď už máte jednoznačně naplánováno, co se bude dít. Tak. Jestli mohu být tak smělý, za jak dlouho to asi bude na světě, to miminko? V půlce srpna. V půlce srpna a... Jak by se mělo jmenovat? Neptám se na pohlaví, ptám se rovnou na jméno. Uvidíme, ještě nemáme úplně vybráno. Nějaký návrhy jsou, ale ještě jsme se úplně nerozhodli. Jste mi neodpověděla, kluk nebo holka? Necháme se překvapit. Dobře, hezky ale my to děláte. Nevíme ještě. Nevíte sami? Nevíme to úplně jistě takhle, takže nechci nic říkat. A naprosto chápu. Jak se cítíte? Zatím je to dobrý. Odkud ještě jste přijela, co děláte? Tak přijela jsem z Prahy, jsem na rodičovské dovolené s první dcerou ještě. Když je nějaký volný čas, tak mám doma pejska. A chodíme na procházky momentálně už v novém prostoru, už to jinak nejde. Kde jste pracovala předtím? V gastronomii. Aha. A potom jsem přesedala do kanceláře na chvíli. Po kolikáté jste v České tajence? Po třetí. Jak se vám dařilo tenkrát? Poprvé to byla, jednou jsem to vyhrála, po druhé jsem prohrála. Ano. V prvním kole hned a při té druhé návštěvě jsem vyhrála třikrát po sobě. Já to věděl, že tady máme jako velkou šampionku. Dobře, vítám vás, když tak se napijte, když tak pustíme větší, silnější ventilátory, aby bylo všechno v pohodě. Milane, dobrý den vás. Dobrý také den. Vítám, vy se nám rovněž vracíte do České tajenky. No. Jaké byly ty vaše předchozí vystoupení tady u nás? Byl jsem tady jednou a nějaká malá výhra tam byla. No vidíte, odkud jste dorazil, co děláte? Přijel jsem, jak jsem se dozvěděl, z tomu říká, schody do Prahy. Takže půjde jedničce. Jsem z Brna a jsem zaměstnán u jedné skvělé soukromé školy. Takže vy jste pan učitel. Mimo jiné. Které předměty jsou vaší doménou, které vyučujete? Tak, teď působím jako zástupce ředitele, ale jinak čeština občanka.
Vy to asi můžete porovnat, jak dlouho jste právě v rámci pedagogického cechu tak aktivní? Aktivně, dokonce stále v jedné škole jsem 32 let. 32 let? No. Tak jak se vyvíjí znalosti žáků? Jaká je cesta do hlubin Študákovy duše? Já jsem čekal, jak se vyvíjím já na psychiatra. To asi chápu, ale přece žáci učí se víc, jsou línější nebo podléhají těm elektronickým přístrojům. Byli jsme třeba my jinačí? Žáci jsou stále stejní, my je vychováváme, takže jsou takový, jaké je uděláme. Nicméně sociální sítě způsobují naprosté barbarství v pravopise. Mm-hmm. Například sloveso a zájmeno, to se tak krásně zaměňuje. Si a tak dále, tak dále. Ozvu se mi. Například. Ano, to ano. Když občas někdy přečtu, a nemusí to být dítě, když mi to někdo pošle, řeknu ne, tak ty už mi nikdy v životě nepiš. Mně to píšou i dospělí, ano, znám to. To se někdy stává. Velice zajímavá sonda, děkuji za ní. Co vaše koníčky, pane zástupce ředitele? Tak ještě stále se snaží věnovat fotbalu. Vidím, tady je spoustu fanoušků rozličných mužstev, nicméně mě byste asi rádi neměli, já to pískám. Jo, vy to přímo pískáte, ale to já vás obdivuju, protože myslím si, že vy to na tom hřišti máte úplně nejtěžší, protože když některé mužstvo prohrává, kdo za to může? No, rozhodčí. Pochopitelně rozhodčí. Dnes to budu s dovolením pískat já, tak trochu decentně. Nebudu používat píšťalku, mám zde na to nějaké vymoženosti. 100 bodů za jedno písmeno, jenom připomínám pro vás oba. Chcete-li hrát se samohláskami, 800 bodů a 2000 je za uhodnutí tajenky. Tak se do toho asi pustíme a první téma nádherné i skrze tajenky. Pojďte si na ně počkat a pojďte si je vyluštit a následně poslechnout. Murphyho otázky. Ty dnešní se nějakým způsobem týkají letectví a budou velmi vtipné. Dano, začínáte, jdeme na to. To jako táta, ne jako Nataša, K jako Karel, V jako Václav, M jako maminka. Milane, pojďte. Z jako Zdena. Ne. Dana. S jako Simona. A jako Alena. E jako Eva. Y. P jako Petr. D jako Dana. O jako Olina. Ano. L jako Lída. R jako Rudolf. Budu hádat. Chce hádat Milan, co vy na to, Dano? Já budu hádat. Dobře, děkuji za odpověď. Murphyho otázky, vtipná tajenka nás čeká. Ty dnešní se nějakým způsobem týkají letectví. Čtěte tajenku. Proč jsou v letadle pod sedadly plovací vesty a ne padáky? Ano, je to tak, dobře. Tajenku jste uhodla. Milane, budete pokračovat vy. Opět Murphyho otázky. Druhá z Murphyho otázek je z válečných dějin. Je to vaše? Takže V jako Václav, P jako Pavel, D jako David, N jako Naďa, ano. M jako Milan, E jako Eva, A jako Aleš, měkké I jako Ivan, O jako Olga, R jako Rarášek. Ano, správně. Č jako Číňan. Jo, budu hádat. Chce hádat Dana, všechno vám to chce započítat rovnou. Co vy na to, hádáte nebo ne? Ne. Nebudete, děkuju. Murphyho otázky. Druhá z Murphyho otázek je z válečných dějin. A já pevně doufám, že neriskujete, protože máme spoustu času a především je tam spoustu prázdných polí, neodhalených. Čtěte. Proč nosili piloti sebevrazy, známí jako kamikadze, helmy? Promiňte, spadla mi čelist. Jste výborná a je to dobře. Milane, chápete to? To bylo skvělé. To bylo více než skvělé. Vy máte ale fazonku. Já jsem očekával skvělý souboj, protože tady je pan pedagog, který vládne češtinou a umí hrát. Notabene vy, která jste hrála českou tajenku fantasticky a ono se to rozehrálo. A zatím tedy se vám daří úplně skvostně. Dano, 10 300 bodů. Milane, my se společně zatím jenom koukáme, i když vy jste na tom podstatně lépe než já, protože vy máte 3 200 bodů. Já nemám nic.
a nic mít nebudu. To je první hrací část, ale já využiju toho okamžiku, že zde mám pana rozhodčího. Pane rozhodčí, co vy říkáte na tohle? Jsem pro. Vy jste pro? Jen je tam třeba trošku upřesnit, kdy, jak, proč. Abych to našim divákům vysvětlil, to je nové pravidlo, to je video rozhodčí. Takhle se vždycky ukazuje, když přichází v rámci fotbalového utkání sporný moment a ten má právě vyřešit ten video rozhodčí. Takže vy jste pro, vám se to líbí? No, mně se to nejvíc líbí, když se dívám jde na okresní přebor a rozhodčí tam udělá tohle. Ubaví diváky a je veselo. No, tak to je pravda. Dobře, já taky ukážu, sledujete televizi Barrandov, my jsme Česká tajenka, tohle je naše studio a za chvilku nás čeká další hrací část. Před námi další téma, jsou to české jazykolamy a když zde mám takovou skvělou dvojku, která si chce povídat a která je mluvná, pojďte zavzpomínat na některé české jazykolamy. Dano, začnu u vás. Vy budete vyučovat děti jazykolamy, aby díky tomu lépe zvládli mateřštinu. Tak co, jaký jazykolam? Vzpomenete si? Já si pamatuju jenom jeden. Strč, prs, skrz, krk. Dobře, dobře. Já si pamatuju třeba kapala, kapka, klapala, klapka. Kapala, kapka, zkuste si to schválně. Kapala, kapka, klapala, klapka. Dobře. Co vy, nějaký ten jazykolam? Mě napadl italský. No pojďte s ním. Protože moje maminka je Italka, tak mě učila jeden, který si asi nevyslovím. Apel, kapa, kapa, apel, kapa, kapa, kapel. Apel, kapa, kapa, no, no právě, nevím. No. Co to znamená v italštině? Nemám tušení, ale to je hrozný. To jste mohl říct i s tou chybou, abychom stejně nic nepoznali. To jste měl říct apelka, kapa, kelka, la, palela. To už je taková turečtina potom. To je možná arabština, pojďme na to. České jazykolamy nás čekají právě teď. Milane, vy budete začínat. Teď potřebujete nutně body, tak ať se vám daří. Při tomhle zadání se kromě vyřešení tajenky budete muset dávat pozor i na to, jak ji přečtete. Tak tedy dávejte velký pozor a hádejte. Takže P jako Pavel. A to je pěkný začátek. Milane, to jste nezačal dobře. Jste úplně v autu. To jste za hřištěm. Dano. Co jako táta? A máte to zpět, druhá šance. S jako Simona. B jako blázen. Dobře. D jako David. To je mi, pane jazykolam, Dano. No jako Nataša. V jako Václav. J jako Jana. Mhm. M jako maminka. Opět Milan. K jako Karel. To je dobrá trefa. Už nepamatuju, co tam bylo. Písmo zkuste něco. Z jako Zdena. Ne. Dana. Písmeno, prosím. R jako rybář. Ne. Milan opět. No to je mi jazykolam pěkný. Prosím písmeno, čas nám utíká, bude chybět. Něco vystřelte od boku. Pojďte. Šup. Ž. Jako? Žila. Důležité písmeno, velmi důležité. A dál. Takže E jako Evžen. No už to povede, krásně. O jako Olga. Mm-hmm. I jako Ivan. A jako Aleš. Ano. Písmeno. Vy chcete se hádat? No, riskujete 400 bodů. Teď to chápu. Milane, vy byste riskoval 2500, ale vy na druhou stranu body potřebujete. Hádáte? No tak hádám, když moc nevím. To se mi líbí. Tak, jak zní první dnešní jazykolam? Milane, je to na vás. Čtěte, prosím. Takže ne. No a já to rovnou vzdávám. Děkuju pěkně za upřímnost, že jste to aspoň neskoušel. Dana chtěla hádat, tak se ukažte. Já typuju to první slovo. Žalně svou žalobu žába žaluje žabáku v kaluži. Já jsem tady zbytečný. Já vlastně taky úplně, my bychom mohli společně. Výborně! Vy jste úžasná. Dano, české jazykolamy. Po druhé. Ale já typovala to první slovo. Ale typovala jste ho skvěle. No, tak máte štěstí, jinými slovy, ale jde to. Další český jazykolam je méně známý a patří k těm obtížnějším. Můžete.
A jako Alena. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Ota. U jako Uršula. Milane, pojďte něco získat. Aspoň něco. Takže T jako Tomáš. B jako Božena. Ne, Bčko. A nezískám. Ypsilon. K jako Karel. J jako Jindra. Milan. N jako Naďa. M jako Michal. S jako Silva. Pojďte písmeno další. Z jako Zdena. 25 vteřin do konce. Čekám, že se ozve hádání od Dany. Já taky. R jako Radek. Š jako Šimon. Ne, to je vedle. Dana. D jako Dana. 9 vteřin. Ž jako Želva. Želva. L jako Lída. Vteřina. Končíme. Tenhle český jazykolam jsme nezvládli. Já to s dovolením přečtu a požádám vás, když už se jedná o ten jazykolam, abychom si ho dali pak společně nebo postupně. Tak začínám já. Je to jeden z obtížných českých jazykolamů, tak snad se příliš úplně tady nezničím na veřejnosti. Vlk zmlkl, když dlel v rokli, pak strhl srně hrstě srsti. Tak to mělo znít. Dano, zkuste si to vy. Vlk zmlkl, když dlel v rokli, pak strhl srně hrstě srsti. Rychlej, prosím vás, jazykolam se čte rychle. Pojďte do toho, šup, 3, 2, 1, teď. Vlk zmlkl, když dlel v rokli, pak strhl srně hrstě srsti. Ona je dneska skvělá, ta Dana. Ta nemá jedinou chybu. Teď zkuste vy, Milane. Já bych raději strčil prsk, krk, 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 krk. Chápu, ale zkuste vy, prosím. Dobře, dole. Vlk zmlkl, když dlel v rokli, pak strhl srně hrstě srsti. To mi naprosto stačí. Mohl byste to dát ještě rychleji, ale už vás trápit nebudu, protože myslím si, že dnes vás tak trochu potrápila Dana. Protože na co sáhla, to jí prostě šlo. Byla jste jedinečná. Milane, v této hrací části, i když jste bojoval srdnatě, jste získal 1600 bodů, Dana 5600 celkové výsledky. Milan 4800 a my jsme se oba dva museli sklonit před výkonem Tany Dany, která získala 15900. Ale já vím, čím to je, vy jste tady dneska v přesile. Už jsem to identifikoval. Teď už mezihra. 5 polí, 3 ceny, 2x nic. Jaké ceny jsou připraveny? Tak zaprvé ručníky Beta značky Matějovský, roční předplatný časopisu Exkluziv a ještě dárkové balení černého čaje od firmy Keka. Dano, co tam dáte? Trojku. Trojka. Tam to je prázdné. Milane, buďte úspěšný. Já tam dám to, co dneska zasloužím. 5. Ale ne, to vůbec neříkejte. Ručníky, to se vám hodí, až budete pískat, jdete rozprchy a hned máte ručníky. Praktická cena. 1, 2, 4, co tam bylo? Roční předplatné, nic a balení čaje. Pro vás mám ještě Milane cenu útěchy, je to čtvrtletní předplatné časopisu 7, to je pro vás. Děkuji. Mám jedno přání za půl roku tady? Určitě. Těším se na vás, ať se vám daří, pozdravujte v Brně. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Jedeme dál, druhé kolo skončilo. Máme tady velmi šikovnou finalistku, tak jsem zvědav, jak se Daně bude dařit dnes ve finále. Začíná finále téhle české tajenky. Ano, čeká nás dívčí válka. A navíc dívčí válka, která bude mít velkou kvalitu. Milé dámy, sledovali jste se v těch předcházejících kolech? Míšo, viděla jste Danu, jak bojovala? Viděla. Co vy na to říkáte? To byla rychlost. To byla rychlost. A Daně to šlo, to hádání. Dano, potřebuji také stejné hodnocení na vaši soupeřku, to znamená na Míšu. No, byla výborná, taky to šlo, taky jsem koukala. No, tak jsme si tady vyměnili komplimenty. Já k tomu přidám ještě jackpot. Kolik je ten dnešní? 29 070 korun. První téma. Odpovědi pedagoga Miloslava Šimka. Dano, poslouchejte. Otázka. Proč moje manželka vozí ve svém autě nejen hasící přístroj, ale i intim spray. Prosím. N jako Nataša. K jako Karel. T jako táta. Míšo. P jako Petr. V jako Vláďa. L jako Lenka. S jako Sára. M jako Marie.
E Eva. A Alena. Z Zuzana. Ř Řeřicha. I Ivana. Budu jo, Jana. Je to tady hádání od Dany. Míšo, co vy na to? Hádáte vy, ano nebo ne? Budu hádat. Vy jste skvělé, obě dvě. Odpovědi pedagoga Miloslava Šimka. Otázka. Proč moje manželka vozí ve svém autě nejen hasící přístroj, ale i intim spray? Míša čte tajenku. Zřejmě pro případ nečekané srážky s fekálním vozem. Ano, je to tak správně, body jste získala. Říkal jsem o tom, jedna chyba, druhá soupeřka už získá celou tajenku. Pokračujeme, třeba se to bude opakovat. Odpovědi Miloslava Šimka. Otázka. Jak se drží veš na pleši? Prosím. E Eva. A Alena. O Ota. I Ivana. N Nadia. Dano, teď vy. To táta. Co Cyril. Má maminka. Jo Jindra. Písmeno, prosím. Petr. Řeřicha. Míša opět. Lelenka. Šošimon. V Václav. K Karel. R Radek. D Dana. Že Žaneta. Hádat. Chce hádat Dana. Míšo, co vy na to? Přenechám. Přenecháte? Teď v tomhle okamžiku? Překvapila jste slovo. Překvapila jste mě a to doufám ví Dana, která potřebuje body, protože je ve ztrátě. Odpovědi, už víte. Už brzy, brzy, anebo spíš pozdě. Pozdě. To není dobře. Odpovědi pedagoga Miloslava Šimka. Otázka pro vás. Jak se drží veš na pleši? Prosím. Ti, co mají pleš a vši, tak tvrdí se vší silou. Není to tak. Vy jste nechtěla hádat, takže pokračujete. Vy jste tam udělala chybu, Dano. Takže, pojďte. Že jako Žaneta. To je jako Sára. Je. U Uršula. Že vší silou, ne ze vší silou. Došla mi slova, pardon. Teda, nevím, jak to pojmenovat. Před pár minutami jste naprosto excelovala a teď jste si vybrala ten smolný okamžik. Nedá se nic dělat. A najednou tady je nula, ale pojďme to tedy ještě přečíst. Já jsem ztratil vítr z plachty. Tak čteme. Odpovědi Miloslava Šimka. Jak se drží veš na pleši? Protože jste vy, Míšo, získala tajenku, tak mi ji přečtěte. Ti, co mají pleš a vši, tak tvrdí, že vší silou. Vy jste přečetla? Ze, nevím. Ze vší silou. A ono tam bylo, že vší silou. No. Dano, nula svítí po první finálové části u vašeho jména. Zatímco Míšata se může radovat 10 400 bodů. Ze své zkušenosti řeknu, že nic není vyhráno, ale vím, že vy jste skromná dáma. Že vy byste se teď neradovala, protože ona pícha předchází pád. Vy to berete tak správně sportovně, tak jak to má být. Pojďme se podívat na další 4 minuty tohoto velmi skvělého, napínavého a důstojného finále, které si zaslouží česká tajenka s pořadovým číslem 100 v roce 2019. Pokračuje naše dnešní finále, pojďme se podívat, kam se to vyvine a kdo nakonec zvítězí. I když teď všechny trumfy má v rukou Míša, ale Dana, ta rozhodně nehodila flintu do žita a bude určitě bojovat. Další skvělé téma, které je připraveno nejenom pro naše finalistky, ale především pro vás, zní kriminalista Jára Cimrman. A toho já miluju. Pojďme na to. Míšo, zadání pro vás. Co je to za ESO? Říká Cimrman, když se nechá chytit. V policejních spisech jsou kriminální živly podřadné, druhá, třetí sorta. Můžete. K jako Karel. N Nadia.
V Viktorka, E Eva, A Alena, O Ota, R Radek, T Tomáš, M Milan, P Petr, L Lenka, I Ivana, Ř Řeřicha, D Dana, C Cecilka, J Jana, Ž Žaneta, A já chci písmeno, teď zrovna, v tomhle okamžiku. Něco vystřelte. Já budu hádat. Chce hádat Dana, Míšo? Přenechám. Přenecháte. Dano, pojďte hádat. Kriminalista Jára Cimrman, hlavní téma. Co je to za eso, říká Cimrman, když se nechá chytit? V policejních spisech jsou kriminální živly podřadné. Druhá, třetí sorta. Můžete. Prvotřídní zločince žádná policejní kartotéka nemá. To je ono. To je vaše doména číst tajenky a hádat písmena. Tak to má být. Pokračujete vy, Dano, připravte se. Opět kriminalista Jára Cimrman. A přece jsou, podle Cimrmana, jejich jména někde obsažena a archivována. V třídních knihách. Můžete. E jako Eva. A Alena. Někde I jako Ivana. O Olena. N Nataša. M Maminka. Ano. K Karel. Š Šimon. L Lenka. Ch Chrudim. V Václav. Y. Ne. Michála. P Petr. D Dana. Z Zuzana. R Radek. B Bára. S Sára. T Tomáš. Budu hádat. Chce hádat Dana, tak jako jsi řekla, jako budu hádat. Co vy na to? Nechám si to. Dobře, necháte. Kriminalista Jára Cimrman. A přece jsou podle Cimrmana jejich jména někde obsažena a archivována. Ano, v třídních knihách. Můžete číst. Už ve školních škamnách se pozná, kdo roste pro šibenici. Tak to jsem nečekal. Takovouhle skvělou zápletku a dobrou tajenku, je to správně. Skončila tato hrací část. Já znám výsledky, jak to dopadlo. Začnu postupně. Teď ty druhé 4 minuty vám přinesly Dano 5300 bodů, vám Míšo 7600. A celkově? Dana, kvůli tomu risku, že v první části celkem 5300 a Michaela 18000 bodů, to tu velmi dlouho nebylo. Gratuluju. Děkuju. Teď už je před námi mezihra, 5 polí, 3 ceny, 2x nic. Tak jak to dopadne? Mám zde sadu nožů Ceptr, roční předplatné časopisu Týden a knihu Můj domov, můj svět autora Jana Kruty věnovalo nakladatelství Arcadia Art Agency. Míšo, tak kde? 4. 4. Roční předplatné, prosím, je vaše. Ostatní ceny byly kde? 1, 2 nic, 3 sada nožů, 5 kniha. Míšo, my se vidíme ve směnárně. Dano, vám musím poděkovat. Teď budete mít jistě čas, že sem tam si přečtete časopis. Dostanete od nás předplatné na čtvrt roku předplatné časopisu 7. To vyjde tak akorát, děkuju, že přijde poslední číslo, už asi budou radosti s největší pravděpodobností. Asi. Plus, minus nějaký ten týden, úplně přesně se netrefím. Zaprvé vám držím, jak se říká, pěstí pro štěstí, ať se miminko narodí zdravé. Děkuju. Pozdravujte první ratolest, manžela a hlavně vy se moc opatrujte. Budu, děkuju. Díky, že jste přišla. Byla to skvělá hra. Naschledanou. Naschledanou. Výborné finále. Tak pojďme si teď vychutnat směnárnu a pojďme si zahrát o jackpot. Směnárna za chvilku odhalí své otázky, budou se měnit body za peníze a já doufám, že Míša se bude celou dobu usmívat, protože se jí bude dařit. Vy jste získala za poslední dobu úctyhodných
18 tisíc bodů, to tu dlouho nebylo. Tak nějak 12, 13, 10 tisíc, ale teď najednou 18 tisíc bodů. To znamená, že za jednu správnou odpověď máte 1800 korun. 100 vteřin, 10 otázek, vždycky uvidíte jedno písmeno. No a pak na závěr to všechno spočítáme a s tou částkou půjdeme do hry o jackpot. Jste připravená? Jsem. Jak se těšíte na směnárnu? Převládá strach spíš. Nervozita teď. Takže na mě sedla oproti té základní hrací části, kdy se hádají tajenky, nejste úplně v souznění právě s tím, co vás čeká. Teď ne, teda. No tak snad to dobře dopadne. Už nic říkat nebudu, začíná směnárna. Jednoduché lepidlo. Tak to nevím. Klich. Dvojka. Nejbližší moře od nás. Balt. Výborně. Obydlí v Mongolsku. Nevím. Jurta. Otázka číslo 4. Co rytíř ještě nemá kromě Hany? Dál. Nádherná otázka, bez bázně a Hany. Bázeň, to jsme chtěli slyšet. Prokletí. Dál. Víte to, kletba. Hmm. Utíkáte z boje, škoda. 6. Vynalézavost. Důvtip. Otázka číslo 7. Druhá mocněna. Ano, to rozkočí. 40 vteřin, 7. otázka. Asi... Stokrát? Ne, kvadrát. Kvadrát. 8. Nosí ptáka na paži. Nespomenu si. Sokolník. No. Otázka 9. Předposlední. Bere starobní důchod. Penzistka. Dobře, no vidíte, že to šlo. Konečně. Kleště na všechno. Kleště na všechno. Kombinačky. Vy jste to věděla, já věřím, že... Minimálně 50% těch správných odpovědí jste měla na jazyku, ale tak nějak to tam úplně nedoběhlo. To jsou ty nervy. Pojďme dál. 2 správné otázky, 3600 korun a teď jdeme hrát o jackpot. Jackpot 29 000 a k tomu 70 korun. To je první a nejbohatší výherní pole. Pojďme k tomu dalšímu. Vaše výhra plus 50%, Míšo, je 5400 korun. Dále zde máme vaši výhru, což je 3600 korun. Pole čtvrté, výhra minus 50%, to je částka 1800 korun a bankrot klasicky nula. Teď chvilku přemýšlejte. Naši diváci právě teď v tomto okamžiku na 100% vidí všechna pole. Všech pět polí. My zde máme pouze čísla, nevíme, co kde je. Magický kouzelný okamžik. I právě třeba kvůli tomuhle okamžiku se vyplatí čekat až do závěru české tajenky, abyste věděli, jak to dopadne. Kouzlo okamžiku bude za chvilku umocněno vaší odpovědí. Tedy, co tam dáte? A proč to tam dáte, jestli mi to řeknete? Dcera poradila dvojku. Dcera poradila dvojku, prosím dvě. V poslední době, když děti radí, tak nám padají bankroty. Poradil třeba manžel ještě nějaké číslo? Ne, ten řekl, že to nechá na mě. Tak já bych za sebe dala 5. Tak radši nechci ukazovat ten jackpot. Schválně, co je pod 5? Minus 50%, tak to je v pořádku. Jackpot na 3, výhra na 4, plus 50% na 1. Vy jste mi tady dala bankrot. Znamená to jedno jediné, a to je dobrá zpráva. My jsme navýšili hodnotu aktuálního jackpotu pro příští českou tajenku. Hodnota toho příštího jackpotu je 32 670. Zahrajete si příště o tenhle nový, vámi navýšený jackpot? Určitě. Já se na to budu těšit. Mějte se výborně. Děkuji. Hrála jste skvěle. Příště naschledanou. Naschledanou. S vámi se loučím. Díky, že se díváte pravidelně na českou tajenku, tak se nezapomeňte podívat i příště. Jackpot bude navýšený, bude tady Míša, budu tady já, ale doufám, že se budete především vy dívat a bavit i dále českou tajenkou. Hezký zbytek dnešního dne. Naschledanou. Bankrot, proč to tam dáváte?